First initial thoughts. We are expecting some turbulence. Thank you. Zdravím všechny, mé jméno je Petr Jirsa a vítám vás zde v cestovatelském obchodě anebo v kafé na cestě. A dneska je tady se mnou Vladimír Váchal. Čau Vladimíre. Nazdar Petře. Ahoj. Kdo Vladimíra nezná, tak je to samozřejmě velmi vášnivý cestovatel, tlumočník, malíř, fotograf a také autor knížky Únosně výstřední, kterou můžete i si zakoupit v našem obchodě, i s tím podpisem dokonce. Je to tak. Vlastnoručním. Ale dřív, než bych se dostal vlastně k tomu hlavnímu, o té cestování, tak bych se chtěl zeptat na něco, co se ptáme každého hosta, a to jestli piješ spíše kafe anebo čaj, třeba při cestování zrovna. Při cestování piju víc čaj, nicméně doma piju víc kafe. Jak je to možný vůbec? Ale mně je to víceméně jedno, prostě co je po ruce a ta chuť je až druhořadá. Jo, se podívám, kafe, čaj, tak třeba kávu, ale já jdu vždycky po ledu. Když je možnost si to dát jako ledový, tak je volba jasná. Jo, prostě, a když je náhodou třeba čaj v petce s nízkým obsahem cukru, což je v Asii naprosto boží, protože dělají čaj i bez cukru, tak k nám se to dostává postupně, tak ten, to je úplně nejlepší z nejlepších. A jinak asi ledový kafe, no prostě v oboje. Hlavně když něco skladí, když potom cestuješ zemi, která má 40-50 stupňů. A jak jsem tady dneska dorazil, ještě jsem tady doběh, abych byl na čas, tak ještě mi to chvilku bude trvá. A to kafe, co jsem si tady dal, je vynikající, ale teď cítím, jak mi buší srdce. Tak to děkujem za pochvalu. Ne, fakt dobrý. Ty samozřejmě jsi cestoval po zemích, kde kafe nebo čaj je skoro až národním drinkem. Je nějaký místo, kde právě třeba na tebe, zrovna třeba ten čaj, jako tak jako, že tě tak uchvátil? Spíš mě unudil. Unudil. To je zajímavá historka. No. Já jsem totiž ve městě Rosso, což je město, ve kterém se nedoporučuje přespávat a vlastně ani bejt na hranici Mauretány a Senegalu. Tak mě zavřeli vlastně hranice před nosem. O 2 minuty jsem nestihl překročit hranici z Mauretánie do Senegalu. Tam je to navíc ještě po řece, takže spoustu komplikací k tomu. No a teďka jsem zůstal v tom městě Rosso. A oni mi říkali, je tady jenom jeden hotel. A teď spousta jako lidí, že jo, takových velkých černochů ti říkají, no problém, come my car. A teď jako říkáš, ne, nechci, půjdu pěšky, projdu si to město, prostě nesvítí elektřina, nic moc, tak si říkáš, tyve, dal bych si něco k pití. Dojdeš k tomu jedinému hotelu, který svítí někde v bahně dálce vzadu, jo, a teď tam týpek na recepci, že si dá ten nejdřív čaj a pak ti dá pokoj. Ne, jakože pokoj ve smyslu ubytování, no, jo? Ale pokoj ve smyslu dá ti jako klid, můžeš si dělat, co chceš. Ten čaj připravoval 20 minut, on to přelejval 50krát a já už jsem tam ty říkal, já si chci lehnout cokoliv. Nemusíš, zdvořil sně počítat, že pořád konvička a přelejvat z vejšky jako v Maroku. Ale v té Mauretánii to přelejvají fakt 50krát, jo? Takže to je hrozná nuda a pak uděláš jako moc dobrý a jdeš spát. Je to čaj, je to výborný. No a viděl jsi někdy jako nějakou zvláštní přípravu třeba? Tohle samozřejmě už je taky jako větší extrém. To je bizár příprava, jo. Ale tak oni to dělají, protože je to pěkně jako nabublá, ten čaj, tam se dostane vzduch, že jo, chytí to víc chuť, je to taky hořčí, pak to zalijou hromadou nebo zasypou hromadou cukru. Ale zvláštní, tak to jsou takový ty jako čajový obřady. Jo, ono je to něco unikátního, zvláštního, japonský čajový obřad a čínský čajový obřad a tak dál. I když čínský čajový obřad může být takový, že mám zavařovačku, dám tam prostě čaj, zaliju to kylem, zamíchám, rozleju, piju, jo. Ale mě to moc jako nebaví pozorovat, já radši ochutnávám. Takže prostě já když přijdu a zeptáš se mě čaj nebo kávu, tak vlastně nad tím přemýšlím, většinou říkám, a je možný obojí? A ty vlastně teda jsi navštívil skoro půlku planety? Víš přesný počet zemí, kde jsi navštívil? No během covidu jsme to s kamarádama počítali, že jo, protože člověk jako koukal do mapy, snil, kam bude moct jet, a někdo říká, kolik vlastně jsme navštívili zemí. Je to něco kolem 96 asi, takže... To jsi tak v půlce. Ne, zatím ve třetině bych řekl, protože když si vezmeme, kolik zemí ještě jakoby neuznaných, no, jako takový to Abcházie, Náhorní Karabach a tak dál, počítáš já bych řekl ve třetině. No já, hele, každý jsme jako vnitřně takový čárkař, jo, někdo to přiznává veřejně, někdo jako to zase veřejně nepřiznává, protože zas tak moc tím nežije, a já to mám někde tak na půl cesty. Já jsem rád za každou novou destinaci, kterou jako člověk může navštívit, ale nejsem ten člověk, který by řekl, byl jsem ve Finsku, když jsem si tam dal pivo na letišti. To jako ne. Jo, musím v té zemi být prostě aspoň pár dnů, trošku ji poznat, ale já mám země, který se navštívil třeba jako 20krát, jo, a nemluvím o Íránu, jo. Prostě Maroko, Indie, to jsou destinace, které mě nesmírně táhnou a opakovaně. No, ale řekněme, že je to něco kolem 90 cca. Ty samozřejmě jsi velký fanoušek míst, který nejsou úplně typickou destinací pro běžného
cestovatele. Možná spíš proto, že se tam jako i bojí jezdit. Samozřejmě ty jsi navštívil KLDR, jel si právě i na nákladním vlaku přes Saharu. Antarktida, taky určitě destinace, kde nebyl úplně každý. Dokázal by si říct jako nějaký místo, kterého se sám taky bál, že ti úplně třeba nebyl si úplně jistý tím ho navštívit a nakonec ho navštívil, nebo že tam si třeba měl strach z toho místa? Asi takhle. Předně návštěva Antarktidy nebo Severní Koreje je otázka peněz. Jo, že na to našetříš, že zaplatíš a jedeš. To není žádný jako hrdinství nebo velká odvaha. Ta jízda na tom nákladním vlaku, tak to se vracíme do Mauretánie, kde opravdu je to super, ten vlak je jeden z nejdelších na světě, má asi 3 km a ty naskučíš do vagónu, teď si tam rozděláš oheň, že jo, čuráš do rohu, který se svažuje nejvíc, protože z toho vlaku prostě nevylezeš, ani nejsou zastávky nějak předem daný a jedeš ne přes Saharu, ale na okraj Sahary, jo, nebo tak jako říká se do srdce Sahary, taky jako moc možná jako poetický. Nicméně, ano, bál jsem se a nakonec jsem vystoupil v Istanbulu, protože já jsem letěl do Bagdádu, do Iráku. Shodou okolností tam příští rok v únoru letím na druhý pokus. A když jsem letěl, tak mi vlastně volala kamarádka na letišti a říkala, hele, já z toho Iráku letím pryč, začínají tady volby, nezdá se mi to, že to bude v pořádku, hele, bejt tebou, nejezdě tady, jako jo. A já si říkám, tyve, já ale jako za chvilku mám nastupovat v Istanbulu na let do Bagdádu. Se člověk řídí podle těch vnitřních pocitů, že jo. Jsem si říkal, dobrý, tak nic, já udělám západní Turecko. To jsem si taky ještě neprojel. Turecko jsem jako navštívil několikrát, ale to západní, jo, ten Izmir, Efes, Pamukkale a tak dále, jsem nebyl. Jsem vystoupil do toho Iráku, se neodletěl. Protože jsem se bál, když jsem dostal tohleto varování, jsem si říkal, hele, jako něco ti říká, abys prostě na ten let nenastoupil. Tak jsem na něj nenastoupil, jo. A bylo to skvělý to západní Turecko, jo. On by byl možná i ten Irák skvělý, protože tam jako nic velkého jako nestalo za tu dobu, co jsem tam měl být a nebyl. Nicméně v únoru tam letím, tak se těším, že přistanu v Bagdádu a udělám ten Irák. No a tebe teda asi moc neodrazujou země, které jsou třeba postihnuté nějakou válkou. Viděl jsem teď nedávno, že jsi byl v Sýrii. Vrátil jsem se ze Sýrie, no. A mě by třeba zajímalo, samozřejmě to země, která už, jestli to bude 2011, kdy tam vypukla válka. Se to táhlo pak dlouho, no. Je to samozřejmě země, která je tím dost postižená. Viděl jsi to hodně na té zemi a třeba jasně, i na těch lidech? Jasně, to tam vidíš. Ale najdou se lidi, kteří tě budou kritizovat za to, že jezdíš do zemí, které jsou označované pořád za válečnou zónu. Třeba klasický pojištění ti tam neplatí, tak si musíš připojistit právě u těch extrémních pojišťoven, které se specializují na tyhle destinace. A co mě hrozně vlastně potěšilo, byl ten přístup místních lidí. Já jsem se za celých 10 dní nebo 9, co jsem tam byl, nesetkal s nějakou negativní nebo nepříjemnou reakcí nebo s nějakým útokem. Ty lidi, protože arabsky se domluvím, neříkám, že mluvím perfektně. Perfektně mluvím třeba persky, anglicky, to jo, ale arabsky mluvím tak jakože vystačí to na to, co potřebuju, rozumím tak jako něco málo dobrý. No a všichni mi děkovali, vlastně nejen mě, ale vlastně nám celý skupině, protože my jsme tam vyrazili společně pod vedením Lenky Hrabalové, která tam už byla před náma a rozhodla se udělat takovou jako skupinu. Takže jsme tam přijeli, protože jim to dává naději, že se vrací život. Protože v té Sýrii oni byli zvyklí na davy turistů. Tam u těch jako syrských hlavních památek bylo vždycky milion prodavačů suvenýrů a velbloudáři a prostě se tam točilo a jelo. A ty lidi najednou tam ty turisty už x let nemají. A tím, že jsme tam přijeli, a přijeli tam i třeba nějaký Němci a tak dál, potkal jsem asi 5 turistů mimo nás, jo, tak oni říkají, začínáme mít pocit, že se ten život vrací do naší země, díky, že jste přijeli. A my říkáme, děkujeme, že jsme mohli přijet, jo, a vynikající jídlo, že jo, nádherná architektura, i když tu válku tam vidíš neuvěřitelně, projíždíš města, které jsou totálně zničený, jo, opravdu jako slzu máš na krajičku i mrvére víceméně. A pak ti po pár dnech dojde, že už si vůči tomu imunní, že jo, jak to ten lidský mozek prostě i to neštěstí, i to utrpení, všechno, tak potom jako ti hodí nějak jako další rozstřená budova, další prostě vrak nějakého auta, jo. A já jsem poprvé zažil vlastně tu válečnou turistiku, jak se tomu dá říct, nebo jak se tomu říká, protože je to tak. A strašně mě potěšilo, že ty lidi opravdu říkali, to je super, že jste přijeli a chtěli se vyfotit, chtěli prostě jako mít nějakou tu společnou vzpomínku. A já jsem byl hrozně rád za to, že mě v té zemi hezky uvítali a že opravdu jsem od nich dostal tu zpětnou vazbu, že je těžší, že nás vidějí. Věřím, že to může být jako dost i
silný zážitek vidět lidi, kteří třeba vidí, že přišli o barák nebo tohle. Ty už nevíš, jestli ty lidi přišli o barák nebo měli štěstí, že zrovna ten jejich zůstal, jo? Ale já jsem se nesetkal, opravdu nesetkal na tržišti, na rozbombardovaném bazaru, na náměstí, na hotelu, kdekoliv. Prostě s někým, kdo by se blbě tvářil, nepříjemně, nepřátelsky tvářil, nebo kdo by na nás nějak jako slovně nebo fyzicky zautočil. A děje se to ve světě, stane se ti to někde, jo? Ale v té Sýrii se mi to nestalo. Já třeba, mě by zajímalo, jo? Ty našuješ samozřejmě země, které nejsou úplně běžný pro tady, když někdo vyjede prostě na 2 týdny na dovolenou, tak asi si nevybere třeba Mauritánii nebo třeba i stačí země v Jižní Ameriky. Samozřejmě hodně lidí se tam neodváží jezdit, ať už to je finančně, i když myslím si, že teď se to možná vyplatí víc, než se to vyplatilo dříve. Vidíš ale i ty na tom, že teď vlastně tohleto léto mi připadá, že je skoro rekordní, co se týče počtu cestovatelů, hlavně po Evropě. Že třeba místa, které si dřív navštěvoval a byly poměrně prázdný, tak už se taky začínají zaplňovat turistama. No, vzhledem k tomu, že jak jsi správně řekl, já jezdím do zemí, kam se normálně nejezdí, tak já se většinou s dávama turistů jako nepotkávám. Mně to nevadí, jo, já si myslím, že prostě jako každý by si měl jezdit tam, kam jako se mu zachce, a když se tam hezky chová a ta druhá strana ho ještě pozve, dá mu vízum nebo mu to dovolí a ta spolupráce je taková jako win-win, tak je to přece super. Jo, já mám zkušenost, že lidi, kteří jako cestují a mají ty vlastně nějaké poznatky z toho světa, jsou většinou jako schopní daleko flexibilnější přemýšlet nebo řešit jako problémy, nebo jsou taky jako víc v pohodě, nemají v sobě tolik stresu, protože vidí, že někde ve světě to třeba neřeší nebo to řeší jinak a člověk se spoustu věcí jako naučí. Jo, takže kdyby si chtěl teď nějaký příklad, tak z hlavy nevytáhnu, jo, ale prostě je to tak, je to tak. A já si myslím, že teďka jsou všichni opravdu jako hladoví, chtějí věc, že jo, chtějí něco zažít. A je to správně, je to třeba prostě, protože to hodně působí na psychiku. Když se vrátíš dovolený a řekneš si, tyve, to jsem toho tolik zažil, to bylo zase skvělý. A než se vrátíš do té práce, tak prostě fakt těch 14 dní tě dokáže nabít a je škoda to prosedět někde doma. Samozřejmě, když se to někomu líbí, ať sedí doma, kouká na Netflix, proč ne? I já mám občas takovej den, jo? Nebo na chatu, to je boží, jo? Ale prostě hlavně něco dělat, někam vyrazit. To prostě udělá vždycky dobře. Mě by třeba zajímalo, ty, jako třeba lidi, ty samozřejmě i děláš průvodce do Iránu, učí tam, ale jestli tam je Gruzie ještě, nebo co, kam jezdíš? Ale já jsem dřív průvodcoval Gruzii, Arménii, Irán a pár dalších jako zemí. Dělal jsem i na zakázku třeba Krym nebo destinace, které jsou takový, řekněme, netradiční, jako právě ten Náhorní Karabach, jo. Ale to bylo vždycky jako jednorázově, tyhle ty unikáty, nebo jsem tam byl sám, že jo. A vlastně nejvíc dělám Irán, protože jsem náš oficiální tlumočník vlastně do perštiny. Dřív ještě před pandemií, když byly různý veletrhy nebo probíhaly jako jednání mnohem aktivnější než dnes. Dnes je to pořád jako polomrtvý a ta diplomacie z mého pohledu zatím jako se probouzí do toho popandemického světa. Jestli to tak můžu říct, doufejme, přejme si všichni. Takže vlastně zítra letím zase do Iránu. Těším se tam i netěším, protože samozřejmě bych jako, jsem hrozně unavený, já jsem dneska přiletěl, tyve, ještě jsem se pořádně nevydechal, ale já bych hrozně já prospal x dní, jo, ale neumím to, ale chtěl bych to. Nedovoluje ti to tělo? Já nevím, prostě já jsem člověk, který je hrozně aktivní a pořád potřebuje něco dělat, ne, a pak se to jako vyčítá, že vlastně bys taky si mohl lehnout a odpočívat. A já se natáhnu na gauč, ne, a řeknu si, tak si dám půl hodinky, a po 10 minutách už se zvedám, říkám, bylo to super, ale musím něco dělat, jako. A to je taky důvod, proč člověk jako asi cestuje, protože má pocit, že když vyjede do zahraničí, tak prostě ten život fakt jako žije, jo. I když je fakt, že během pandemie, přesto jsem měl spoustu jako stresu z toho, co všechno padlo a jak to nasekalo dluhy a udělalo to spoustu problémů, tak bylo krásné, že člověk mohl být konečně jako doma, trošku se zastavit. Mě to vrátilo k malbě, právě jak jsi zmínil na začátku, já bych řekl, že momentálně cestovatel dlouhodobý označení, jsem s ním spokojený, komfortní, ale abstraktní malíř, tak to je ta životní cesta. Já jsem si říkal, že právě s tím průvodcováním chci přes příští rok skončit, nechat to tak jako, že v nejlepším přestanu, opravdu po té pandemii, teďka to tam seká jak baťa cvičky, baví mě to, ty lidi to baví, funguje to, je to super, jsem za to hrozně rád, ale chci se věnovat abstraktní malbě naplno. Já už dneska prodávám za velmi pěkný částky, jako třeba 30-35 tisíc obrazy a chystám se teďka jít do hodně galerií, aukcí, do toho všeho fakt to rozjet,
doporučuju, dokud je váchal za relativně normální ceny. Musí využít člověk. Ještě teď to vlastně je dobrá investice. Ještě teď je to dobrá investice. Ano. Já k tomu mám vždycky jakový dvě hlášky. Jo. Lidi se mi smějou, protože to říkám všude. Ale Bitcoinu taky nikdo nevěřil. A potom pořiďte si již dnes vaši budoucí jachtu. Vaše děti vám poděkují. Jak ty jako malíř se cítíš o aktuálně, teď už pík neřekl, že to je tak trend, ale o NFT, jestli tě to nějak dotklo? Vlastně. Já, kamarád mě oslovil, říká, hele NFT, pojď. Já jsem tak dlouho váhal, až jsem to hodil za hlavu a říkám, nevím, no, já se rozhoduju podle pocitů a když cítím, že je to prostě ono, že je to správně, že to mám udělat, tak prostě si zatím jdu. A když váhám, tak to nechám a čekám, kam se to jako váhání přehoupne. V případě NFTčka se to přehouplo do kolonky neřešit. Takže možná chyba, možná chyba. No, uvidíme, teď vlastně teď to zažívá trošku takovou krizi, ale tak to, no, to hodně jako věcí. Nepůsobí to na mě úplně jako důvěryhodně, nepůsobí to na mě vlastně, já nevím, jo, nemám s tím tolik zkušeností. Nenastudoval jsem to tak dobře, abych o tom mohl mluvit, ale prostě byl tam nějaký blok směrem k NFTčku. Když ještě zůstaneme trošku v tom takovým internetovým světě, právě když to spojím s tím cestováním, ty to tak přepokládám moc asi nemáš, ale třeba někoho, když bereš sebou, nebo to vidíš i na lidech, kteří cestují do stejných destinací jako ty, když třeba nemá tajnic společného. Vidíš často, že už třeba lidi cestují do těch destinací, jako třeba je například ten Irán. Ne spíš kvůli tomu, že by chtěli tu zemi poznat, ale spíš kvůli tomu, že by chtěli si to vyfotit a ukázat to na sociálních sítích, že jsou někde, kde ostatní nejsou, jako, nebo že třeba navštěvují místa, které jsou víc speciální. Ale já s tím problém nemám, jestli někdo cestuje kvůli sociálním sítím a je vlastně jako lovec těch fotografií, přijde tam, vyfotí si to, je mu to jedno a už četuje na mobilu s někým a jde si pro svou výlete. Prosím, jestli jako to někoho baví a chce takhle, proč ne? Skrze ty jeho fotky se to ukáže víc lidem, inspiruje se člověk. Já si myslím, že jakékoliv jako nastavování jako pravidel a společenských takových, ale on si to tam měl jenom vyfotit. Proč? Vždyť je to v pohodě. Tak jako jestli ten člověk nechce víc, chce si to jenom vyfotit, je to stejné, jako když si někdo objedná chlebíček a sní jenom vajíčko, tak jestli to tak chce, tak prosím. Jako jo. Samozřejmě můžeme si říkat, jako to by mě nebavilo, jo? No, tak by tě to nebavilo, no. Když se zaměříme přesně na tvoji specialitu, to je Blízký východ a přesně Irán. Přesně. Ty jsi, to byl vlastně Irán, bylo první místo, který jsi navštěvil na Blízkém východě? No, řekněme Turecko, jo, protože to je taková ta klasická startovací země. Mimochodem já vždycky říkám, jestli chcete začít cestovat mimo Evropu, tak Maroko, Turecko, Srí Lanka, to jsou takové jako tři země, kam bych doporučil prvocestovatelům vyrazit. Ale Irán jednoznačně vlajková loď, já prostě perštinu miluju. Včera jsem telefonoval strašně dlouho s x lidma z Iránu na balkóně, až se pak sousedka lekla, co se to tam děje. Pé, samozřejmě ten jazyk zní dobře. Hrozně baví. A teďka zítra letím do Teheránu zase, vlastně za nějakých 24 hodin už zase na letišti. A já to mám rád. Já ten Irán fakt mám rád, protože Irán není arabská země. V Iránu je islám šítský, nikoli sunický, takže z mého pohledu tomu cestování dodá takový jakoby šperk, jo, dekoruje to. Není to něco, co by tě vlastně nějak výrazně omezovalo, ale je to něco, co té destinaci přidá takový jako prostě drive. Jo. Je to jako do Indie jedeš, tak vidíš ty hinduisty, jo, a hinduistický božstva, všude ty kytky a tak dál. Když jdeš do Iránu, cítíš tam tu atmosféru, jo, prostě kolem těch mešit. Teď když přijdeš a je tam nějaká slavnost, tak tu cítíš jako hodně, jo, ale neobtěžuje tě to. Je to prostě takovej ten šperk na tom zážitku. A co tě jako na tom Iránu uchvátilo natolik, že vlastně ty jsi tam vystudoval chvilku právě perský jazyk? No, já jsem tam vystudoval. Vystudoval. No. Vystudoval a plus tam bereš jako i ostatní lidi. Co tě jako na tom Iránu zrovna tak specificky nadchlo? Jasně. Hele, 13 let zpátky jsem poprvé přistál v Teheránu. A během několika hodin, možná během dvou dnů, můžu říct, mi došlo, že se chci naučit jazyk té země. Ten jazyk fascinoval. Fascinovalo mě, jak jsou ti lidé neuvěřitelně laskaví, pohostinní, milí, že opravdu člověk přijede někam, kde se k sobě lidi chovají hezky. Bohužel cítím, že pod tlakem prostě finanční krize a krize ve světě a toho, co se děje na mezinárodní scéně, tak i v tom Iránu prostě to ubírá na té laskavosti. Ale pořád, když tam ty přijedeš poprvé, tak byl šokovaný. Já jak 13 let vidím ten jako
nechci říkat progres, ale vlastně jako ten vývoj, jo, to je takový jako pozitivně negativní slovo, tak si říkám, tyjo, je to škoda, no, ale když tam přijedeš, tak pořád budeš úplně wow, facka, blesk, to je úžasný. Tak ono tam vlastně hodně věcí je dost takových samostatných, oni mají hodně věcí, si vyrábějí sami, že jo? Je to tak, no. Díky sankcím, tak jsou dost omezený, takže oni se prostě řekli, že všechno budeme dělat sami. Ano, tak Irán chtěl spolupráci se Západem, chtěl západní zboží, chtěl západní firmy. Západ, laicky řečeno, se otočil zády a Irán si řekl, OK, nezbývá nám nic jiného, než se nahnat do náruče Číny. Jo? A začali ve velkém obchodu s Čínou. To je taky důvod, proč při pandemii, že jo, hned po Číně bylo epicentrum právě Irán, protože v té době tam bylo obrovské množství Číňanů na zaučení ve fabrikách, jo, na rozjezd spousta jako provozů a opravdu Čína, že jo, to se ví, všude po světě investuje. A samozřejmě buduje o kvalitě, už si můžeme myslet své, protože člověk vidí, že v Africe ty silnice, které tam Čína postavila, už se rozpadají a tak dále, že je to všechno na tom vždycky jako využít, vytěžit, nakoupit, naschanou, že jo. A v tom Iránu to tak dělat nemůžou. Irán je země, která prostě je na úrovni a potřebuje nějakou spolupráci, takže tam ta spolupráce probíhala ve velkém, no a když přišla ta pandemie, tak to byl právě ten důvod, proč v tom Iránu, že jo, to bylo to epicentrum, protože ta spolupráce s tou Čínou po uvalení sankcí prostě vyletěla strašně nahoru. Samozřejmě je to dost jiná civilizace, ale ty tam bereš často možná i běžné Evropany. Jo. Stalo se ti nějaký jako faux pas, nebo i třeba nějaký fakt jako průšvih, buď to ty přímo, nebo spíš někdo třeba koho tam bral? Ale tak stalo se mi spoustu takových jako nepříjemných věcí, které jsem, ale naštěstí musím zaklepat, klep, aby to nerušilo mikrofon, se vždycky vyřešili v pohodě, nebo já jsem je vždycky dokázal nějak vyřešit v pohodě. Takže stalo se mi třeba, že mi paní odletěla se střevní chřipkou, ale doufala, že to nějak jako přechodí, že to bude v pohodě, no a už třetí den jí to začalo tak jako strašně drtit, že potřeba odletět, takže jsem jako zajistil prostě i doprovod a odlet vlastně jako směrem do Česka, a to všechno klaplo v pohodě. Je to bylo jako hodně krizový, když se ti potřebuje jako odpojit člen a ty s ostatními musíš pokračovat a teď mu zařizuješ někoho, kdo mluví anglicky, bude s ním, odveze ho na letiště, zařídí, že ho postará se, kdyby mu bylo špatně. Tak tohle byla taková ta největší nepříjemnost, že člověk to musel řešit v krizi a pod tlakem, protože jsme měli asi hodinu na to odjíždět na vlakový nádraží. A teď člověk si říká, OK, pojedeme přes půl Iránu do Perského zálivu a ten člověk tady chce zůstat, chce letět domů. Takže to byla fakt jako poměrně náročná akce a spousta takových jako drobností, jo. Ale ono se dá vždycky vyřešit. Stalo se mi třeba, že pán zapomněl poměrně jako drahý hodinky, hodinky asi za 170 tisíc, jo. V kapsičce v autobusu, jo. Za mě je to teda taková ta kapsička, kam se ani nekoukáš, protože je to tam prostě peklo hrozný. Nechceš tam, vidět, tam je co věcí, tam žije. Prosím tě. Je, tam je vlastní svět v těch kapsičkách, jo. Tam prostě opravdu to je to mikroživot, ekosystém, tam, jo, ekosystém, to je hrozný. No, on si je tam dal, že jo, na noc, prostě usnul, ráno se probudil, to. Říká mi, prosím tě, já jsem asi nechal ty hodinky v tom autobuse, že jo. Jsem říkal, to byl nějaký jako cený, mi vystřelil oči, říkám, ty vole. Tak jsem volal na autobusák a říkám, prosím vás, hodinky po babičce, je to šunt, jo, o nic nejde. Vlastně by se to mohlo i vyhodit, ale ta citová vazba... Cenu nemůžeš říct. Získali jsme je zpátky, jo. Takže ono se to vždycky nějak jako vyřeší. No. No, řekl, že to jsou drahé hodinky, už by já se nikdy neuděl. Těžko říct, v případě Iránu bych řekl, že tak 50 na 50, když jako by se tak řekla, ale myslím si, že by se vrátili. Je spoustu příběhů, kdy ti opravdu lidi donesli peněženku, kdy za tebou doběhli, jo. A mimochodem stalo se mi to i v Česku, to je jako pozor, musím říct. V Plzni mě pes stáhnul, že jo, když přijel trolejbus. A jak se mnou škubnul, jak mi vyletěla z otevření tašky peněženka a normálně paní za mnou běžela a ještě na ten trolejbus klepala a držela ji v ruce, že mi vypadlo. To mě hodně potěšilo. Tak zlatý lidi jsou všude, že jo? Zlatý lidi jsou všude, přesně tak. S tím Iránem je tady ještě jedna věc, kde jsi to chtěl posunout úplně na jiný level a to je projekt PyCon. Dokázal bys ho nějak jako stručně popsat a jak to třeba s ním aktuálně teď vypadá? No, jedním slovem, jako, nebo dvěma, jako smutné, bolestivé, protože můj projekt PyCon znamená perský šíp, je to název auta iránské výroby, protože Irán vyrábí vlastně automobily. A tady to je jako hodně oldschoolový kousek, se kterým se prostě v 70. 80. letech jezdilo ke Kaspickému moři se rekreovat. A vlastně pandemie mi ten projekt dost pokazila. A dneska to auto je prostě nepojízdný, potřebuje zase komplet opravit, ty roky se na něm odepsali, navíc je v garáži
která je placená, takže jako tam pořád naskakuje ještě parkování, jo, a teďka ta inflace obrovská, propad zase měny, nevím, no, jako vlastně se o tom asi nechci bavit, protože mě to neuvěřitelně mrzí. Pak mě to mrzí, nějak to chci dotáhnout, ale zatím teda jde všechno proti tomu projektu, no. Chápu, tak budeme doufat, že se budeme doufat. Budeme doufat. Já jsem si dneska ani nevzal to tričko s Pajkanem, který mám rád, chtěl jsem se vzít. To mimochodem, když jsem tady doběh, tak jsem si musel koupit trička, tady to trička je nesmírně pohodlné, takže reklamní vsuvka, to jsem si koupil u vás. A mě vyplatí se při cestování a no přesně, přijde kolce, dáš mi Facebook a ukážeš si na bradavku, takhle. Přesně tak. Ještě jedna věc, ty jelikož cestuješ prostě často i asi narychlo, kde zrovna prostě věřím, že ty přeletíš a letíš zase někam dál. Někdy. Tak musíš být mistr balení. Jo, to bych řekl, že jsem během pandemie pracoval 2 roky vlastně pro stěhovací firmu, takže tam jsem balil dnes a denně. A vlastně jsem se naučil nějaký triky při tom stěhování, který používám při tom balení na cesty. Jo, a je to dobře propojený. Takže jaké je třeba tvoje oblíbené zavazadlo? No, ono to bude znít divně, ale vlastně mám ho od vás. Fakt? Jasně. Je to taková ta značka, já si nikdy nepamatuju ten název, jo, ale takový zeleno-bílý logo, takový Dčko tam je. On to zní blbě co teďka, to jsem hrozný odborník. Ne, ale dobrý. A je to bágl, který si můžeš vzít jak krosnu, tak ho můžeš položit a celý otevřít a otevřít jak kufr. To mi neuvěřitelně vyhovuje. Jo, takový ty krosny, co se otevírají tím kufr stylem, to je totálně boží, má to k sobě ještě baťužek křípínací, na který jsem si zvyknul. A vlastně já cestuju s obrovským zavazadlem, který je ale vlastně skoro prázdný. A já jsem člověk, který hrozně rád jako odváží obrovské množství věcí, jo? Protože když dělám potom cestovatelské přednášky, jakože teda dělám jich teďka hodně, hodně málo, tak vždycky sebou vozím bazar, jo, různě jaký srandy ze světa, kdy tam pomůžu místním, protože to od nich koupím a tady s nějakou drobnější přirážkou to prostě po přednášce prodám, že přijde třeba, nevím, rodinka na přednášku o Iránu a dcera si koupí za 50 Kč záložku do knížky, na který jsou perský vzory, že jo, tak místním to pomůže, tam má radost, všichni jsou spokojení, takže já vždycky vozím obrovské množství věcí a odlítám s velkým prázdným baťohem. No a jak rychle třeba balíš? Máš to, že třeba přemýšlíš jako den předtím, anebo? Zítra odlítám. Mm-hmm. Odlítám v 16.15. Balit začínám tak ve 12 třeba. Takticky. Tak ty vlastně už víš, co si bereš. Jo, takže hlavně já to mám dělaný tak, že třeba jako hygienickou taštičku, lékárnu a tak dál, tak mám prostě permanentně zbalenou a jenom ji vždycky zčeknu, jestli něco neprochází, nebo jasně. Tak, že jo, kartáčky mám, x kartáčku, že jo, vždycky si sebou vozím 2, nejenže jeden se může zničit, ztratit, cokoliv, chci to mít hned ready, stejně jako sluneční brýle, taky jako 2x, jo. Nikdy nejezdím na cestu bez bot, jakože bych jel, mám jenom jedny boty a jedu. Ne, to je nejhorší, co můžeš na cestách, je kupovat boty. Prostě neseženeš dobrý boty. Já mám ještě 48, že jo, tak to je psycho total. Jo, no 47,5 zase, abych jako nedělal, jo. Ale můžeš říct, že některé boty třeba 48 sednou. Takový jako dobrý trik, jak se prodávají ty strečové folie, ne ty velký, jako co používají ve skladech, jo, ale takový ty menší strečovky u Větnamců, to mají za 70 korun, jo. Tak to já vozím vždycky sebou, jo. Protože tím stahuju věci, jo. Potřebuju prostě jakoby něco odvíst, tak si to stáhnu, popřípadě potřebuji být víc místa, zase v oblečení naskládám, stáhnu, jo. A jako není to úplně eko, jo, ale pozor, já když přijedu do Čech, tak tu folii, co vybalím, tak ji schovávám a hromadím to ve sklepě. A mám v plánu příští rok prostě udělat obrovskou, více jak 2metrovou kouli z toho plastového odpadu z těch jako folií. Já jsem to i během stěhování. Vždycky jsme to ze všeho strhali. Já jsem to narval do auta, celý kufr a odvezl jsem si to do sklepa. A právě chci udělat obrovskou plastovou kouli, dát do ní nějaký světýlka a kutáletý z Davids až na Vyšehrad, ne? Jako takový pochod, jako akci. No, dobrý plán, to je. Nesmysly, pořád něco vymýšlím, ale těším se na to. No. Tak hlavně ty třeba vymýšlíš, a když to realizuješ, tak jo, potom jo, to je dobrý. Mám spoustu kamarádů, co vymýšlej, ale zapomínej na tu realizační část a to je pak problém. Nápady jsou super, ale pak exekuce není úplně nejlepší. Ty když cestuješ, jsem dělal fotky nebo videa, ty často cestuješ poměrně obyčejným oblečení, nějaký rifle, tričko, mikinu s kapucí, což teda nevím, jestli je úplně nejpraktičtější pro některé na cestování. Tebe minula? Jako třeba jako minul trend nějakých ultralightů nebo... Jo, já jako to nekritizuju, jestli to někomu vyhovuje, tak prosím, ale já se potřebuji cítit jako
prostě komfortně, což znamená, že častokrát si třeba i převlíknu během dne tričko. Hmm. A já mám problém, já jsem na to přišel poměrně nedávno. Jsem si říkal, proč se někdy prostě šíleně potím. Naštěstí teda jako není nic cítit, což strašně oceňuji a děkuju, protože tam, kam jezdím, tak je většině 40 stupňů, že jo. Ale, no já jsem zjistil, že když se soustředím, tak zapomínám dechat. A pak se strašně potím. To je problém, no. Jo, prostě třeba, já jsem normálně, přišel jsem tam nedávno, když jsem prostě něco jako šrouboval a to všechno, a já si říkám, tyvo, já zapomínám dechat. Takže to i na těch cestách, když třeba čtu něco nebo připravu, koukám do mapy a tak dál, tak normálně přemýšlím, zapomínám dechat, že? A pak se člověk hrozně potí, takže já si na cesty beru prostě věci, které jsou víceméně starší, nereprezentativní a kolikrát to jako i vyhodím. No, jakože opravdu donosím ty trička, jako doroztrhám a tak, ale ne jako nechutně, jo. Že když prostě jako taky chci nějak vypadat, jsem jako narcisní člověk, přiznejme si to, jo, ale zase na těch cestách nepotřebuješ být úplně jako super, jo. Tak vlastně ty asi chceš trošku zapadnout, možná nechceš být tak na oko. Hlavně jako to nechci řešit, jakože já nevím, potom já se pořád někde škrábnu, někde trhnu něco a trhnout si triko za 1500, nebo za 149, trošku rozdíl, jo. Dneska, když jsem sem jel, jo, tak to bylo vtipný, tak mě vlastně chytil revizor, že jo, a teďka já jsem si nestihnul koupit jízdenku. Poprvé v životě vlastně tady ten problém, jo, protože ten automat tam nefungoval. On byl jako drsnej, že prostě jak nic, že jo, a já jsem si řekl, vezmu roh, vezmu čáru, tohle se mi nelíbí, vždycky si jízdenku kupuju, prostě nekoupil jsem si jen páka v životě, a on byl takový agresivní, nepříjemný, jo, no a ulítli mi brejle. Jo, jak prostě jsem mu chtěl utíct a on mě ještě jakhle jako chytnul za tu tašku, že jo, a ulítli mi brejle a teď mu říkám, dobrá, můžu si ty brejle sebrat? A než jsem si je sebral, tak mě někdo ukrad normálně, během bílýho dne teďka to. A proč to říkám? Ty brejle stojí 49 korun, protože já si u Větnamce tady v Praze vždycky objednám krabici 10 kusů stejných pilotek a ty vozím na cesty, protože zase, kdybych si koupil jako dobrý Ray-Bany, který mám fakt rád, kdybych zkrachoval za chvilku, mě brýle pořád padají, nebo je to geniální dárek pro někoho, jo? Takže já vždycky na cesty vozím třeba 4 sluneční brýle, úplně levňoučký, prostě super. A pak je třeba dám řidiči, když jsem s ním byl spokojený a on je happy, že má něco z Česka, že jo? Já jsem taky rád, nebolí mě to, takže já si vozím většinou levnější věci. Ale co se týče té krosny, tak tam nešetřím. Jo. To se nevyplatí. Ne, tam vlastně mám jednu i z nejdražších, tehdy asi za 6 000. A jsem s ním maximálně spokojený, jo, takže já jsem ten člověk, který prostě opravdu se snaží ušetřit tam, kde to nepovažuje za důležitý, teda na cestách většinou donosit oblečení. Samozřejmě, když se rozhodnu jít do nějakého lepšího podniku nebo něco, vždycky mám něco hezkého, popřípadě si koupím, že jo, tak zase člověk nechce jako vypadat jako strašák do zelí úplně všude, jo. Ale co se týče toho vybavení jako ty krosny, popřípadě čelovky, švýceráku a tak dále, tak to mám vždycky jako v top kvalitě, protože to chci prostě, aby bylo dobrý a mohl jsem se na to spolehnout. Ty jsi zmínil tom, že jsi někomu dával i brejle. Teď to možná to trochu vytrhnu z kontextu, ale potkáváš se často s tím, že musíš jako někde uplácet, když cestuješ? Ale já nevím, jo, jestli jsem já blbej, jo, nebo jak to je, ale mně to většinou jako nedojde, že mám toho člověka uplatit. Jo. Já prostě se jako povídám a snažím se to zařídit nějak jako slovně. Jo, jako uplatky se dával minimálně a většinou to nebyl ani jakože uplatek, ale bylo to jakože nějaký takový ten bakšiš, což mám rád, že v Íránu není. V Íránu prostě bakšiš ne. Jo, to je spíš v těch zemích, jako třeba Egypt, to je těžká klasika, že jo. Možná to zvyklý. No, i když i tam to jako tak nějak jako zvláštně jako se tak jako vidí, že občas mám pocit, že to jako pomaličku mizí, občas mám pocit, že se to vrací, jo. Ale vlastně jako nedávám na cestách nějaký úplatek, většinou to ukecám hubou nějak, jo. Nebo to toho člověka nebaví mě poslouchat, tak řekne, tak běžte. To je doma, to možná ještě lepší, ale ušetříš hlavně. No hlavně takový blbý dávat úplatek, že jo, jakože, já nevím, no, mně se to jako příčí, já si to chci prostě já si to chci tak nějak jako domluvit, anebo říct, OK, tak nic, tak já jdu pryč. Chápu. Když jsme ještě u toho balení, tak jaký podle tebe jsou naprosto zásadní, esenciální věci, které si musíš sebou vzít, když opomeneme takový ty úplně klasiky základy. Klasiky jako pás a tak dál. Ale za mě jsou to sluneční brýle, určitě, protože já prostě jako je nosím hodně, a já trpím, když mi jde přímý sluníčko do očí, já to nemám rád. Takže to je pro mě základní. Sluneční brýle, aspoň dva páry bod. Jak jsem říkal, to jsou dvě věci, které já vždycky strašně promuju. Potom je dobrý mít u sebe nějaký ten nožík, něco takového jako malého, že oni dovolují různý takový ty cvakátka, co mají to, jenom proto, aby si třeba provázek trhnul. Kolikrát víš, že když máš jako ruce a provázek,
tak to je prostě problém. Malinký nožík a jedeš, jo? A je nebo takový ty plastový vazáčky, co používá člověk na zabezpečení zipů, že jo? Spousta lidí říká, když se tam někdo bude chtít dostat, stejně ti to střihne. Já říkám, to jo, ale vem si, máš dvě tašky. Jedna má ty plastový vazáčky, druhá nemá. Tak v rámci času jako půjdeš do té druhé, že jo, nebudeš to řešit. Jo, takže nějaký malý noží, nějaký cvrkátka, vždycky se to hodí, už jenom na šťourání čehokoliv. A asi bych vymenoval x dalších věcí. Nicméně je důležitý si uvědomit, že když se vám na cestách stane to, že vám třeba ukradnou celou krosnu, což se mi jednou stalo v Indii, když jsem prostě jakoby se nechal unést tím pocitem, že to je všechno tak skvěle, super, v pohodě, usnul ve vlaku a nezamknul si bágl. Jo, prostě chyba. Nechal jsem ho na volno, jo, totální chyba, mě bylo 21, přišlo mi, že ten svět je skvělej. A on je skvělej, jo, ale ne úplně vždycky. No a probudil jsem se a neměl jsem krosnu, že jo, měl jsem pod hlavou baťoch, kde jsem měl pás, prachy, všechno jako důležitý. A vlastně zmizely mi suvenýry, hadry, jo, a takový ty, pak zjišťuješ, že jo, pak si říkáš, ty vole, tohle tam bylo taky, ty vole, tohle tam bylo taky, jo, ale zjistil jsem, že vlastně nepotřebuješ skoro nic, jo. Že i váš cestovatelský obchod vlastně jako promuje, aby lidi jezdili s lehkýma věcma, tak. Aby měli věci, které jsou multifunkční, že jo? Já jsem tady viděl spoustu takových věcí, že to vypadá jako nůž, ale přitom to má 40 funkcí a dělá to kafe. Ne, jako přeháním, jo, jako jo. Ale vlastně mě to jako by baví, jo, tyhle ty věci. Takže občas se stane, že třeba zakoupím nějakou novinku a pak jsem hrozně spokojený. Já miluju, když koupíš věc a pak ji používáš. Znáš to, jo? Že si koupíš něco a používáš to třeba 10 let a říkáš si, ty vole, to byl tak dobrý kup. Ještě zjistíš další funkce, co to má, třeba tě to překvapí, že jo? Jo, přesně, no. My jsme se o tobě zjistili, že ty jsi docela cestovatelský pankáč. Že nevím, no. Úplně se nevyžíváš jako v nějakých luxusních pětihvězdičkových hotelech, předpokládám teda. Umím si je užít. Umíš si je užít. Ale nejedu tam primárně. A pak teda jsme zjistili, já nevím, jestli to je úplně pravda, budeš mě muset ještě tak opravit, že ty se bojíš pavouků a toulavých psů, je to pravda? Pavouků už se nebojím, to se mi asi před 8 lety podařilo jako nějaký arachnofobie se zbavit. Zbavil jsem se jí teda tak, že jsem prostě natvrdo šel mezi pavouky a snažil jsem se strávit jako čas v blízkosti pavouků, koukat na ně, pochopit, že vlastně jako jsou v pohodě. Mm-hmm. Pavouk je podle mě strašně nešťastný zvíře, jako jo, nebo hmyz, protože spousta lidí, že jo, jako fuj, pavouk je hnusný, ale pavouk je fakt jako užitečný, jo, nebo je dobrý, jo, není tak jako hrozný, jo, prostě jako pavouci jsou fajn, i když jako pamatuju, byl jsem z toho šílený, no ale divoký psi, ano, z toho mám strach, z toho mám respekt. A není to velký handicap, protože určitě našuješ země, kde jich bude dost. Ale jako jsem dneska poprvé utíkal před revizorem, protože mě štvalo, že mi nedal možnost prostě si tu jízdenku koupit, když tam nefungoval ten stroj, tak jsem utíkal xkrát přes divokýma psama. Jo. A když tak nad tím přemýšlím, jo, tak vlastně já bych i dneska tu pokutu klidně i jako zaplatil, ale vlastně jsem chtěl mít ten zážitek, že jsem utek. No máš příběh, ne? Je to skvělý. Tady můžu vyprávět, no, že jo? A musel jsem si koupit nový trikové přátel, kdybyste mě viděli, jak jsem přiběh, jo? To vypadalo, že jsme docela zajímavou cestu. No hlavně jsem vypadal, že dostanu infarkt, jo? Ani není tak velký vedro, že jak jsem si říkal, jako, že někdo by se, no... Ale jako, ty vole, příště zaplatím, ale teďka. Ne. A já si kupuju lístky normálně, tak jako co řeším, jo? Ale vlastně super zážitek, můžu říct. Když někdy víš, jak jako lidi se vždycky po cestách baví a jiné a zutíkali jste, jo. A vzmát ten zážitek máš Česka. Ne, a zrovna z Česka. No možná by bylo asi, tady se ještě možná můžeš dovolit někde, asi by to bylo trošku složitější. Ale po dlouhý době jsem zažil takovou jako trému, takovou vnitřní, víš, že jo. To trošku jako protože člověk jako hodně cestuje, já jsem hrával i divadlo, prostě tréma je mi cizí, jo. Po dlouhý době jsem ji zažil. No vidíš. No, ještě tady mám... Já bych se vrátil ještě k tomu jako pankáč, jak jsi to myslel? A já si říkám totiž, že si připadám jako cestovatel, který rok od roku je vlastně jako víc klidnější, jo, takový jako... Nechci říkat, že jdu do aktivního důchodcovství, protože to ve 31 letech je blbost, jo, ale... Mezi 20 a 30 je úplně strašný, jak se ti změní ten pohled a teďka jako něco vidíš a napadnou ti nejdřív ty věci, co by se mohly stát. Předtím ti napadlo, jak to bude skvělý zážitek a co se mohlo stát, ti napadlo až potom, co jsi ležel třeba na hotelu a říkal jsi, že to bylo skvělý. A teď to je obráceně, že ještě jak má člověk tu profesi toho průvodce, tak prostě musí pořád přemýšlet, aby ta skupina byla v pohodě. Jasně, no, ale zároveň to nesmí svazovat, aby se zase cítili free.
Tak spíš jsem to jako předpokládal, že ty vyhledáváš nějaký prostě situace nebo místa, které nejsou úplně třeba nejpohodlnější, ale ten zážitek je zase silnější. A jo, to jo. Ten nákladní vlak asi bude určitě jo, jedna tam, z těch. Jako, hele, mám hrozně rád tyhle ty zážitky. Mám je opravdu nesmírně moc rád. Je to super, ale jako chtě nechtě člověk jako cítí, že s tím věkem je opatrnější. A já bych kolikrát jako vlastně se chtěl vrátit do toho momentu, kdy jsem ty problémy neviděl a říkal jsem si, to je v pohodě. Zrovna nedávno jsem přemýšlel nad tím, říkal jsem si, tyvej, jak to, že jsem byl schopný některé expedice na začátku průvodcovat a vlastně nemít dopředu skoro nic dohodlýho. Mm-hmm. Jak to, že jsem na to vůbec měl koule, že jsem si prostě jako bez stresu tam odjel, všechno to zařídil, pro ty lidi to klaplo, bylo to boží. A dneska už to mám všechno předobjednaný, dopředu zařízený a tě klid, protože už by jako takový punk už bych nechtěl jet, jo? Jako mám radši teďka, když už je to trošičku, jako, když to mám jako pro nějaký lidi, když to mám pro sebe, pohoda, neřeším. To neřešíš. Ale když to má být jako servis, tak chci, aby byl špičkový a už to není ten punk, co to býval, už je to jako velmi hezký servis s obrovským množstvím zážitku. My na závěr děláme takovou sekci, že ti řeknu pět slov a ty mi řekneš první věc, co tě na to napadne, může to být slovo nebo nějaká myšlenka, příběh. A ta první bude určitě tobě velmi blízká a to je Plzeň. Mě napadne pivo, ale to je strašně prvoplánový, jako jo. Ale strašně prvoplánový a to je spíš kvůli tomu, že prostě Plzeň to jméno má, že jo. Jo, takže je možný dát nějaký jiný město? Jiný město? No. Brno. Ale jo, já mám Brno rád, ale vždycky si z toho dělám srandu z Brna, ale mám ho rád. Máš ho rád? Jo. S tou Plzní jinak ohledně piva, potkal jsi se jako hodně v zemích právě s tím, že znají ty lidi, no, nebo jasně, když ho tam koupíš? No jasně, a oni jako znají to Pilsner, nebo Pilsen, jo? Tak jejich vlastní pivovary to mají. Nevědí, že je to město, nevědí vlastně jako ten význam, ale kolikrát to bejvá na různých pivech, jo? Třeba turecký Efes, tam má co Pilsen, spoustu jako piv v zahraničí se na to odvolává. Ale ty, když jsi řekl to Brno, tak já jsem neřekl jako to slovo, jo? Mně napadne Orloj. Mně se vlastně líbí. Takový ten falus černý, ze kterého padají ty kuličky. Tak je to unikátní, lidi vlastně jo, na tím jezdí. Jo, že? Je to něco jiného. Je to něco jiného. Vždycky všichni k tomu jdou. Ano. Takže to vlastně splňuje nějakou tu. Přesně. Druhý slovo, to jsi už zmiňoval, to je stěhování. Mm-hmm. Folie mě napadne, no. Folie. Protože to jsem měl docela imrvére, jo. A já jsem se naučil perfektně obalovat věci, jako ty grify, otočíš, překřížíš, zatáhneš, přitáhneš. Prostě praskneš tu folii, jedeš spodní část, přehodíš, jo. Úplně, to máš už. Pak, když se přesuneme k tvojí knížce, tak vezmeme ty dvě slova. První je únosný, nebo únosně. Jasně. Únosně výstřední má charakterizovat jako moji povahu, moji osobu. To znamená, je to bizár, ale neprudí tě to. Vlastně si to rád poslechneš. Je to na hraně. Řekneš si, ty vole, ale dobrý. Jo, není to takový to, že si to přestříje, řekneš si, Tak taková byla snaha vlastně dát příběh do té knížky. 77 příběhů. 77 příběhů, které na sebe nějak nenavazují, teda jsou separé. Já jsem chtěl, aby to bylo to čtení, který si člověk vezme do autobusu nebo před spaním, dám si jednu kapitolu, tři stránky. Jo, podívám se s Vladimírem do světa, co zažil třeba tamhle v Peru. Pro inspiraci třeba i. No. A tak potom jsem měl teda výstřední únosný, tak úplně poslední slovo teda, je bizár. To je strašně oblíbený slovo. Jo, pod bizár schováš všechno. Jo, ta bizár může mít nádech jako totální negativity, jo, anebo totální pozitivního zážitku. Jako vůbec mě nenapadlo, že něco tak skvělého zažiju, to byl bizár, jo. A nebo řekneš si, tyhle, tak tamhle ten pán je jako dost velký bizár, jdeme pryč, jo. Jako takhle. Je hrozně multifunkční to slovo, dá s tím popsat hodně situací. No. Nebo jako slovenské slovo jebať. Tak tam dáš jakoukoliv příponu, předponu, nebo jak se tomu říká. Pohraješ si s tím. A řekneš cokoliv. Cokoliv vyjádříš. To je super, tak bohužel na nás už tlačí čas. Rád bych si s tebou ještě popovídal samozřejmě díl a ono to je hodně, ale taky když se podíváte i na YouTube nebo kdekoliv, tak tvých povídání o tvých cestách je fakt hodně, ať už tady v knížce, nebo to jsou různý třeba přednášky, videa i pro Standa Show máš. Právě, děkuju, že to zmiňuješ. Já bych závěrem chtěl diváky pozvat, jestli se vám moje povídání líbilo. Tak mě můžete vidět ve formě moderátora právě pořadu Za hranicí, který už to bude cca teďka rok, který vlastně produkujeme z talktv.cz a je to cestovatelský pořad trošku jinýho charakteru, protože já se snažím telefonovat si s Čechy žijícími v zahraničí, takže ta informace o těch lidí je jako dobrá z první ruky, samozřejmě máme i pár hostů, co telefonují z Prahy a někde dlouhodobě byli, ale stojí to za to, tak dík, že jsi na to upozornil, protože kromě malování a cestování
je práce právě pro to, který teďka moje obrovská jako vášeň a zábava, mě hrozně baví vyspovídávat, tak jako jsi to dneska dělal se mnou. Já ti teda moc děkuju za ten pokec a chtěl bych se ptát, jestli máš nějaký třeba závěrečný slova pro někoho, kdo by se chtěl vydat podobnou cestou jako ty. Nějakou radu nebo tip? Určitě je to o tom udělat ten první krok, to znamená nějaký menší budget, aspoň třeba 20-25 tisíc a prostě koupit si tu letenku, říct si jako jdu do toho, koupit si toho knižního průvodce, doporučuju knižní průvodce, protože nedojde baterka, můžeš se na to koukat i mrvére a navíc ten pocit mít tu knihu, já to mám jako rád. Jo? A prostě jako to zkusit. A je jedno, jestli to bude centrum Londýna nebo Maroko, a nebo to bude něco drsnějšího, jako třeba Súdán. Jo? Když si na to člověk věří, proč ne? Sice je to velká prvocestovatelská facka, ale věřím, že to může být zajímavý. Já jsem Súdán, to je na další povídání, taky úžasná země. Tak jo, děkuju moc a doufám, že se třeba ještě uvidíme dalšího rozhovoru. A já děkuju i vám, že jste to poslouchali nebo jste na to koukali a uvidíme se u další epizody. Díky moc. Díky moc, mějte se fajn, kupujte si lístky na MHD. Čau.